Vítám vás u nového vysílání ze Štětské radnice. To má pořadové číslo 514 a první slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky Milanu Konfrštovi. Dobrý den, vážení spoluobčané. Dnešní informace se týká zasedání zastupitelstva města Hoštky, které se konalo 11. září v obřadní síni městského úřadu od 18 hodin. Jednání zastupitelstva města se řídilo programem, který byl zveřejněn a který obsahoval již tradiční body. Mimo jiné, tam byl oddíl, kde se jednalo o změnách majetku města a v kapitole různé byly informace o rozvoji základní a mateřské školy, program rozvoje sportu, odkanalizování Malešová Velešic, program rozvoje města na roky 2016 2020 a další zajímavé body. Celý zápis a také celý záznam zasedání zastupitelstva města číslo 15/2017 najdete na webových stránkách města. Tímto se s vámi loučím a těším se na další vysílání. V dnešním vysílání se ještě jednou krátce vrátíme do prvního školního dne letošního školního roku 2017 až 2018. V minulém vysílání jsme vám mimo jiné představili jmenovitě i žáčky prvňáčky. Dnes nahlédneme na tyto malé školáky v jejich slavnostní den ještě jednou. Já jsem Nela Kucerelová a chodila jsem do přípravky. Já jsem Míla Stroka a chodil jsem do školky. Já jsem Vanessa Výšková a chodím do školky. A ty už chodíš tam? Do školy. Slavikář, ano. A ten budeme potřebovat až později, protože tak už budeme takhle krásnější. V matričním bloku vám představíme jubilanty měsíce října. 4. října se narodila paní Anna Veselá z Malešova, slaví 87 let. 13. října bude mít narozeniny pan Jan Solnička z Hoštky, ten slaví 82. narozeniny. 20. října slaví 87. narozeniny paní Marie Chvátalová z Hoštky. 22. října se narodila paní Věra Semancová z Hoštky a slaví 87 let. 24. října paní Jaroslava Lvová z Hoštky, ta slaví 81 let. A 31. října slaví 86. narozeniny pan Julius Plančík z Kochovic. Všem říjnovým jubilantům přejeme pevné zdraví a štěstí. Na fotografiích nahlédneme ještě na dva oslavence měsíce září. 12. září oslavila své 82. narozeniny paní Anna Šarová z Kochovic a 8. září 83. narozeniny oslavil pan Jiří First také z Kochovic. Oběma jubilantům přejeme do dalšího života hodně štěstí, zdraví a životního elánu. Nyní pro vás máme blok pozvánek. Ta první je na dětské divadelní představení Divadelka Romaneto na hru Námořnická pohádka z Kampy. Divadlo se koná ve středu 11. října od 17. hodin na sále radnice. Vstupné je zdarma. Ve středu 25. října se od 15 do 17 hodin koná den otevřených dveří v základní a mateřské škole v Hošce. A v ten samý den v 19 hodin startuje strašidelná stezka.
Tu jako již tradičně uspořádal spolek Hoštecké děti ve spolupráci s městem Hoštka. Dále vás zveme na podzimní taneční zábavu, která se koná v pátek 3. listopadu. K tanci a poslechu hraje skupina No Name Litoměřice. Vstupné je zdarma. A další pozvánky jsou na fotbalové utkání našich týmů TJ Sokol Hoštka. V sobotu 30. září v 10 hodin dopoledne budou hrát starší žáci s týmem ze Straškova. V neděli 1. října v 10 hodin dopoledne bude hrát dorost týmem také ze Straškova. A nedělní utkání bude zakončeno v 16 hodin 1. října, kdy své utkání se hrají dospělí s týmem z Radouně. 6. října, to je pátek, v 17 hodin bude hrát stará garda s týmem z Pokratic. A v neděli 8. října v 10 hodin dopoledne se koná okresní pohár starších přípravek. Přijďte našim týmům fandit. Na závěr našeho vysílání si opět připomeneme loňské oslavy našeho města a nahlédneme do sobotního programu. Sobota 11. června byla zahájena mší svatou, celebrovanou monsignorem Janem Baxantem, biskupem litoměřickým. Při této příležitosti byl požehnán i nový ručně vyšívaný znak našeho města. Požehnej všem, které spojuje toto městské znamení, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje, ať jejich práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůlí a s evangeliem tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána. Oficiální zahájení proběhlo v pravé poledne na fotbalovém hřišti, kde na pódiu všechny přítomné diváky, pozvané hosty, uvítal starosta města Hoštky, pan Milan Konfršt. Při úvodním slovu se několik hostů i vystřídal s krátkými projevy a přáními. Mezi řečníky nechyběl ani litoměřický biskup monsignor Jan Baxant. První písemná zmínka o městě Hoštka byla nalezena v litoměřickém archivu a pochází z roku 1266. To znamená 750 let. A zmínka o naší místní části Kochovicích byla nalezena v zakládacích listinách kláštera v Kladrubech, kde mimo Hoštky byly vyjmenovány i obce Lounky a Hrobce. Takže tyto tři obce se nachází v té zakládací listině kláštera v Kladrubech. A klášter byl založen v roce 1115, to znamená, že to výročí připadlo na loňský rok, ale protože už jsme chystali 750 let města Hoštky a dozvěděli jsme se to na poslední chvíli, tak dneska slavíme výročí společně. Celé odpoledne probíhal na fotbalovém hřišti i na Hošteckém náměstí bohatý program. A my se na sestřih ze sobotního odpoledne nyní podíváme. Tento šaman ještě neví, že někdy v budoucnu budou existovat laboratorní myši. A tak veškeré bylinky zkouší nejdřív sám na sobě, než je použije dál.
si vyrážejí podle náčelníkových instrukcí, tak bychom si měli říct něco o pravěkém způsobu lovu. Zvířata bývají z pravidla větší než jejich lovci, a tak je potřeba být při lovu značně obezřetný. Abyste ulovili zvíře, je potřeba ho nejdříve najít, vystopovat a poznat jeho zvyklosti. Jsou použity ty nejhumánější prostředky v této době. Proto, aby se takový pračlověk mohl zdárně rozmnožovat, bylo potřeba i pravěké ženy. Problém byl v tom, že díky hustému ochlupení a ne vždy dobře vyvinutým druhotným pohlavním znakům nebylo hned možné poznat, zda jste se náhodou nezmýlili. Příroda je mocná čarodějka. Přichází stvoření, na kterém si dala matka příroda záležet. Jo, tomu se říká přirozený výběr. A ouha. Přirozený výběr vzal právě za své, když se činíme daleko přesvědčivějšímu výběru. Co jsme zde měli, jste viděli rytířský turnaj. Jsem mocná, nejmocnější z mocných, jsem smrt. Všichni jsou mi podřízeni a dříve či později mi budou patřit. Hle. Tito rytíři pijí víno, veselí se a netuší, že smrt je tak blízko. Pojď.
něco znáte tohleto starší, že ano? Louskáček na vodíšky. Má to naprosto stejný systém, jo? Takže teďka vám něco ukážu. Já nevím, zeptáme se na něco, jo? Zeptáme se třeba, proč si nabarvila si sousedovi krávu na fialovo? Ne. Nenabarvila. Vidíte? Keca, jo? Keca. Teď vám ukážu, že opravdu keca. Vidíte? Tak se zmohli vyděsil, až tam ho pánu vypadli klíče. No tak děsíš tady, vidíš to, takový chlapák a bojí se. Tak, hele, jo, takže teď vám ukážu, jak ta falešnice fungovala, Herdek, ty máš ale tlustý prsty, ty. No, ne, tak opačně. Takže, prosím vás. Jau! Co je? Nebyl mu. Kůň. Prosím vás, kdybyste se někdy popravovali, podejte se lepšího asistenta, tohle to je hrozný. To je hrozný, je líto. Takže, prosím vás, palec, jo, v louskáčku a lehce drtíme. Bolí to? Ne? Tak jsem to přestalač, ne. Bolí to? Jo, no. Jo, jí to. Nabarvila jsi sousedovi krávu na fialovo? Ne. Nabarvila jsi krávu sousedovi na fialovo? Ne. Co? Ne. Zapírá, výborně. Jak vidíte, tak počkejte, ježišmarja, to je chuj, to je hnus. No, tak jak vidíte, to jsem zapomněl říct, oni ty kati byly většinou hluchý, teda, jo. Jak slyšíte, máte takovéhle dvě hysterky, tři jo, za šichtu, tak to byste takový hluchý. Udělá se jedna jediná taková výborná věc. Prosím vás, dávejte na to pozor, nebudu to víckrát opakovat, jo? Takže, prosím vás, důležitá věc. Vzal se nůž, většinou dost ostrý, jo? Vzal se nůž, přiložil se, bojí se, aby směla. Takže, přiložil se a udělal se krátký řez. Prosím vás, asi v těchto těch místech, ano, takhle, jo, otočíme. V těchto místech se udělal krátký řez, přeřízli se hlasivky. Prosím vás, ještě taková důležitá věc. Zakoň tu hlavu, prosím tě. Nespleťte si to. Spletete se o 3 cm a máte po ptákách, jo? Přeříznete krkavice a doště vteřiny po srandě. Jo, prosím vás, takže... Takhle. Jo, prosím vás, takže přeřízla se, přeřízli se hlasivky. A ona si veselé mohla hulákat, jak chtěla. Jo, na lesi a nic nebylo slyšet. Páleli se. Lejtka, zadní stehna, přední stehna, tam se to moc nepálilo, páš přeci jenom, že jak oni byli chudí, baštili sami luštěniny, takže to docela jako bylo, víte co, bylo to taky jako větrný, bohla by to bylo docela nebezpečné. Samozřejmě nějaké tkání, že mám nějaké části, takže, zadní ruce, ano, tady se pálilo, že ano, břicho, prsa, samozřejmě, někteří kati by to měli rádi, že jo, tady by bylo co, takže tak samozřejmě, že jo, záda. Jo, takže, na uštěku. Jo, jo, zvala jak na nic. Takže, dámy a pánové, prosím vás. Rozfoukej to trošku. Ano, už to hoří, už to hoří. Takže, podívejte, jo, a teď to začne, jo, bolí to. Uj, to smrdí. Bože, prosím vás, ženský, co je? Cvičíme, cvičíme. Prosím vás, chlapi, ten smrad, jo, dobrý, dám si to dám ve smradu. No, co je? No to nebolí, nebo co? No bolí, slyši. No bolí to, ukaž to, jak to bolí, ne? Bože, čarodějnice. Hej, zvolují, prosím tě, jo. Ježíše Maria Josef, tohle to je hrozný. Dobře, dobře.